Čaute ľudia, moje meno je Porty a vás vítám u dalšího dielu z našej oblíbenej série Skywars a je tady so mnou Xair. Dobrý den. A Logi. Čau. Ako si můžete všimnout, Logi je varezák. A teď, a teraz idem hrát. Ale nie, věc je, že, no pojďme. Ideme, ty dva, jedna, skočte. Xair vám vysvětlí, prečo hovorím takto pofiderně. Pofiderně. No prostě, Poťa chce rozprávať po slovensky, ale nejde mu to. Toto video se jedná o speciální video. Můžeme začít. Speciální video. Speciální video. Já bych hovoril po česky a ty hovoril po slovensky. je to speciální video, kde budu pořád stále hovorit po slovensky. Před tímto videem jste mohli... O! Oh! Já mám před Nikom napísané LP. Logi, jsi s nami? Já mám před Nikom napísané LP. Já mám před Nikom napísané LP. To nenávidím, keď se stane. A kolik za pizzu? Cože? Nemůžem hovorit můžem hovorit. Boha, to je tak hrozné ta slovenčina. Tím nechcem urazit žádné občany Česko, ne, slovenské. Žádné občanů Slovenské republiky. Amen. Před tímto videem uvidíte, nebo můžete vidět, můžete prostě vidět, kde budu mluvit ještě česky a budu vysvětlovat, proč hovorím takto pofiderně. Budu hovorit pofiderně, lebo neznám jiné slovo, které by bylo urážlivé. Ano, koukám na Expoj teda. Dejte dislike na video, dejte tam ten disklik. Neboj se, já tam. Já se tak těším. No, já se můžeš spolahnout. Asi dám já. A teraz strčíme tento šíp Xairovi přímo do rytě. Priamo. Teraz skákám kolem svého iglu a hrajeme moju nejméně oblíbenou mapu. Obľúbenú? Která je se sněhom. A Logiho i Xairu v kanál bude v popise videa. Ale choď. Choď do rytě! Boha můj. No co je? Koko diamantů tu kopem? Já jsem zažraný do té... Hey, a Logi, nějaký are? Já jsem zažraný do té slovenčiny, hey. Že prostě nevnímám to, co tady dělám. To, co tady robím. To, co tu robím. Tady bych tě mohl do rána do večera opravovat, ale to by som nehrál potom. Opravuj. Diktáty. Opr... Toto video je speciálně, lebo toto video je také Ljubljana. Protože to je díl číslo 10. Automaticky, že to napadne, keď slovenčinu někdo spomní. Číslo 9. Viac tady budou hovorit Xair z Logim. já ani nemůžem hovorit jména, keď mluvím slovensky. Tímto nechcem urazit žádného Slováka, promiňte, jedná se o speciální díl, který mi fanoušek napsal do komentářů. Dovolím si říct jednu českou větu, teďkom budu mluvit chvilku česky, aby jsem se vymluvil. Mluvím jako robot, takže se vám omlouvám. Ale to jsem si chtěl nějak povědět. Omlouvám se, mluvím jako robot. A když říkám něco česky, tak taky mluvím jako robot, protože nechci prostě říct něco česky. Takže to je to vynechejte a dáme si teďkon challenge, do konce videa neřeknu, nebo budu mluvit jenom slovensky, nebo se aspoň budu snažit. Takže co budeme robit v této aréně? Budeme týmovat? Dobré. Logi není s náma. Nevadí, nepojďme si další hry. Do prdru, co by do Krista? Ne! A chcem poděkovat... Hovorím to správně. Chcem poděkovat. No. Chcem? Ano, chcem poděkovat. Chcem poděkovat mé mamke, že mi dává lajky na moje videa. Takže děkuji, mami, a chcem poděkovat dědovi, že mi to sdílel na jeho fanpage. Sdělal mi toto video.
Ďakujem, deda. A chcel som ešte povedať, že 20. Říkám to hovorím to dobre, hovorím to správne. Ano, 20. Že 20. díl, 20. díl. 20. díl bude speciálne tým, že sa budem ve Skywarsu chovať ako malé decko, takže to asi bude znieť nejak takhle, ale budu mluvit česky. A my hrajeme Minecraft, takže ja vás zdravím, ja mám kit, mne to mamka tady koupila youtubera, ano, dá sa tady koupiť youtuber, tady mám kukr Porkchop sa to asi čte, akože je to porek a my ho chopíme a sníme. Toto je to Porkchop, ako chytnete porch. Asi nejak tak toto bude vyzerať. Vyzerať. Ježiši! Boha! Vypadať. Ja neumím rozprávať po slovensky. Nevadí, to sa naučíš. Nenaučím. Chcel som ešte natočiť speciálny španielský diel, ale tomu by ste nerozumeli. Ani ty sám. Ja, hej. Taká nelogia, jak sám. Mierda. Ja asi nie. Logiák. Hajzel v diamantovom brnení. Ja? Neviem kto. Nebudem sa omlúvať. Urážať. Lebo omlúvať vás. Ospravedlňovať. Nebudu sa vám ospravedlňovať, lebo neviem ako po slovensky to hovoriť správne. Aby ste sa neurazili. Jaj, ponti, jak Firebird. Bože môj. Ešte som rád iba, hej, ako to, že ty máš LP a ja nemám. Ja som ti hovoril na začátku, že mám LP. A ja tu také hrávam, už dlho. Ale nenatáčaš tu dlho. Natáčam. A čo? Však s tebou tu sériu. Ale nenatáčiš to na svůj kanál. Anal. To aj Michal PPZ. To bolo po slovensky, to môžem. Čo? To grknutie? Hej. To bol slovenský grk. To si jediné trafil. Poprvé. Topr. Au. A chcem vám ponúknout takú soutěž. A to by bylo, že vy pošlete fotku svého penisu a ten, kdo bude mít největší, vyhraje Minecraft gift code. Takže žádné děcko. Ospravedlňujem sa, ale tento diel je úplně celý pofiderný, lebo nevím hovorit po slovensky, ale chcem prostě urobit speciál, lebo vás mám rád a asi pokrytec. A Xer je je Slovakia. Sergej. Ja neviem hrát po slovensky toto Skywars, lebo po slovensky mi to nejde. Po slovensky som si to ešte neučil. A to po slovensky je trocha iné, hej. Po slovensky je to ťažšej. A to musí byť pro. Poznávam Slováky. Slováke. Ospravedlňujem sa, lebo ja opravdu neviem hovoriť po slovensky, proto to znie ako robot. Pokem hádeš gule, snehovety hajzle. Takže sa ospravedlňujem. Aj vám fanúškom, aj všem Slovákom, ktorí sem urazil týmto dikom. Touto sprzněnou slovenčinou. Ospravedlnění sa prima. Ďakujem. Trafil ťa do rite. Běž za ním. Zbeh ho. Nemůžu, musím sníst kake. Čí skake? Kase kake. Kes kake. Já vím, jak se to čte, já jsem pracovala na hřbitově, já to musím vědět. Kes kake. Já jsem uprostřed a nezobral jsem tu žádné česty. No tak to máš dobré, ako ja tam po tebe skúsa háč hen ten tie sněhové gule. Cheze kake. Cheze kake. Pokém háč, že ste gule už sa to prdele, nesem. Yes! To bolo anglicky, teraz dáte dislike. A odber daj preč. Prečo? Odber, prečo? Dori ti. Počkej. Som vychcaný chcáč. Pochčiem ti krumpáč. Vychcaný sráč. To pedle, no to kuse po mne háže nejaké snehové gule. Jdem ho osrat. Ta nech ma nezlobí, lebo ho zjem. Jdem ho odstrojit. Jdem to odstranit.
No zalez tě hajzelu. Počkej, já už mám aj... Už padol! Fakt? Ano. To je fajné, ještě nějaký kozel tu ostal. Kozel? Kozel 1, 2, 3, 4. Kde je ten hajzl? A tam je jasné, tu je hory. Ho vidím. Do prdele! Skap. Kozlík! O, Gendler! Teda Gendler. Aký troll. Aký troll. Lagi. Ow! Pojď, jak se potíš. Lagi ak hovado. Koukej na tuto blikací, koukej na tento blikací chestplate tam. Kurva. Aaaa! Já jsem zomrel! Já jsem nevěděl, že máš tak málo životů. Kde je Logiak? Kde je Logiak? Já jsem zomrel. Logiak, kde je Logiak? Logiak je Varezák. Logiak, kde si... Sandrita má nový skin. Hrám. Sandrita sa... Já vím, já jsem to. Je v šiku. Úplně Sandrita, úplně sexy. Okej, počkáme na Logiaka a potom si spolu dáme arénu. Já počkej, idem skočit dole. Co ti minu body? Nevadí. Never mind. Ničí se nějak rýchlo tento shooter. Okej, jsem tu. Pardon. OK, Pontiak. Ano. Jdeme. Hej. Ano. Teraz. Jo, jsme tam, ale je tam Logi? Do prdele! SV Leaf, Logi má smůlu. SV Leaf, Pontiak. Hotovo. OK, kde je Logiak? Logiak, SV Leaf. Logi. Už idem. No máte nerýče, už se to tam dokud trafí všetko na... No som tu. Sandrita máš pekný skin. Taký peknúčko. Ome, teraz. Hops, cecky. Sme tu. Napíšte něco do chatu. To je z arény, že po štyroch ľuďoch, potom sa sem vôbec nemestíme všetci. Za to není Logi. Ach. Ešte raz. Jaj, tam nejsú ani ja. Ešte raz. Ubralo mi to bodík. Imne. Zobralo mi to bodík. Zobralo mi to srdce. Okej. Okay. Boha, tento diel stojí za veľkú rejti, lebo neviem, hovoriť po slovensky a nehovorím vôbec. Jo, sme tu! Oh yeah. Aj Sandrita. Tak to je bonus. Bonus Sandrita a je pekný skin. Ahoj Sandrito. Čaute Sandrita. Señorita. Por favor. Môj kokot stojí ako semafor. To by si mal si zajsť doktorovi. Není aj farby? Nie, len červená stále stojí. Stále po slovensky hovorím ako najväčší piča. Doufám, že si môžem dovoliť sprzniť tento jazyk. Ako najväčší Slovák si chcel povedať. Neumyselne tým musím hovoriť. O, to už vlastne meč. Železný meč, toto. To prd. Viem, že to znie úplne retardovanie, ale proste toto je speciál, je to taká challenge. Tak je to taká challenge, ja som Čech a musíte mne ospravedlniť za to, že som taký retardovaný. Ja ti odpúšťam. Ty vieš, že som sa taký narodil. Ja nie. Xar to vie pochopiť. A Logi, ty seš môj nevlastný brat, tak pš. Aha. Ne, je to môj nevlastný. Fajn. Ne, je to môj nevlastný brat, opravdu nie je. Keby bol, tak viem hovoriť lépe po slovensky. Rozprávať lépe po slovensky, haha, som sa poučil. Lepšie. Som sa ponaučil. Som sa ponáhlal. Áno. Co to je ponáhlal? Sa zdokonaluješ. Čo to je ponáhlal? Viem jenom toto naspamneť. Čo ti jebe, na gebulu ti to jebe? Ponáhlal je... To neviem, asi ja povedať. Moment, jak to je? Spletl? Spiechal. No to, presne. Spiechal? Jako rýchle? Áno, spiechal. Rýchle a zbiesile. Jaký u vás rýchle a zbiesile po slovensky? Škoda Felicia. Škoda Rooster ATP. To... Moje malé, zasrany. Mám 19 diamantov. To rýchle a zbiesilo. Frišná zbiešne to. Rýchla zbiešne. Rýchla zbiešne to. Rýchla zbiešne. Co to? Rýchla zbiešne. Doriti!
Já jsem použil, já měl 18 dia, použil jsem 2 a mám 0. A mám jenom meč. Meteš? Vát? Jaha, už mám zase u sebe další. Já jsem taky kokot. Taky těším, a. Boha, ty jsi taky debil, však to ani benzín nemá v nádrží. Jak tchoř? Zkoušejú na mě jít, zkoušejú, hovada. Koho zabíjám teraz? Jako susedu moju. Nebyl to Logiak. A Logiak má kúpený Minecraft, jenže nějaký zmrt se sem připojil na jeho nick. No, takže... Tak. Připájá se sem a hrá za jeho nick. Že nemôže používat. Použili. Haj, mám kýla, mám kýla! Keďže som taký slavný, tak nikto sa to na mě napojil, no. Ano. Mám kýla, Duriti, to je svině! Nech sú tvoje šťastie. Ta Sandrita má, ta Sandrita je úplný laker. Lacker. Lak, na vlasy. Inak my traja budeme, nejak sme spolu, alebo nie, alebo ako? Teraz, tak zatiaľ týmujeme. Hej, my tri, sme bratri. My traja. My tri. Honíme si pera. Tam ste. Logiak, teraz som ťa chcel odstrieľať. Teraz si znel ako Gambler Don. Ja? Nie, Pontiak. Tak to po mne strieľa, to nie, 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 Pontiak. Ja si vás stále milím, Logiak, Pontiak. Logiak, Pontiak. Poďte, na dvere. Ešte tu máte inak dia. Na tiež si diamant, na tu máš krumpáč. Aha, aj tu je. Ja nemám žiadne brnenie, mám iba čiapku a topánky, ja som úplný frajer, ja som skoro nahý. Dick Swagger. Spíš hovorím ako cikán, než oný. Hej. Ale to nevadí. Takže, niečo ti poviem, chlapče. Ty nemáš vôbec žiadny svek. Ty co sa do mňa pozeraš, ty. Jak šmajdová mamka. Ty co sa do mňa pozeraš, ty. Byla tvar. Aby ti cipla mama. Jenom, že na teba platí peniaze, ale mne to je jedno, ja to zabijem. Hele, pane, prosím vás, nemáte to na piči? Ja to neumiem, to sú písmenka nebo čísla. Až predal cikane. Pane, prosím, mám žiť veľkou. Mám kila! Ja mám gače! Mám kila, mám nadvahu, mám kila. A teraz všetci tri proti sobě. Počkaj. No nie, žiadne počkaj. Na počkaj sa nehraje. Tak no počkaj za jacu. Počkaj, hraj se na počkaj. Počkaj za jacu. Furt nemůžu mít šípy, what the fuck. Ne, nemůžu. Šípy, potřebuji šípy. Jsi šípe. Ještě se nebudem zabíjet, už teď, až teď teprve. Kde je Logi? Logiak ty kemper! Logiak je kemper! On je schovaný! No prdele, já jsem spadnul! Fakt! Doriti, já jsem spadl! Jsi spadl! Ale ne, však já vidím hore napsané. Ale jako myslím, že z domu jsem spadl. Jaj. Už jáme proti sebe? Ty jsi stavbár. Wow! Však, teraz dáš dislike na videa, to viem a to cítim. Ja to cítim. Jak tchoř. Ale pane, prosím, nemáte něco na piči? Se posral cigánům. Prosím, mám žízeň velkou. Dory tě to, čo je? Xair. Ach, a to, ty používáš ty cheaty. Používáš cheaty. Cheaty. Cheaty používáš. To jsou cheaty. Cheaty v ryti. Hej, ty máš být Slovak, nie Číňan. Cheaty v ryti. Cheaty, já tě, ty kutu, kutu. Vy naučí český, ví jak... Čeština moje dobrá, ne ano, podle vás, aká čeština dobrá? Podle vás moje dobrá čeština? Dory! Ta! Doriti! Doriti, teraz jdem poslouchat rytmusa! Ti jebe na těplu! Rytmusa! Já jsme to všetci traja. Jo. Zimný mapy! Epic. Oh. Pět.
Co to je? 9. Něco by tu pískalo. To jsem byl já. Jaj. Ty jsi přišlápnul gule, alebo čo? Slovenský pieskot. Pískot. Jste se mnou? Pískot, no je to pískot. Piškot. Piškot, hej, peškot. Je to samý logiak, si tu ty, je tu, ještě Sandrita tu dokonce, no tak doprd. A Ani Oli tu je, Ani CZ. Hov, já jsem se zlákol, ne, nehejtujeme Ani Oli, keď. Ne, nestraž ma. Ani Oliak. Ani olivový olej. Hoci jaký olivový olej, chápete? Humanoidní. Humanoidní porťák. Zbavím se Sandrity, dokáž to jde. Dokáž to jde. Mám tu jedinak, můžem ho hodit po nejakom. Jaj, do rytě, mrtka. Já jej můžem nadávat, lebo ji znám a ona chápe moje nadávky na ní. I moje. Teraz mluvím jako na prof... Na ne, blbe. Jako prostitutka. Já nevím už. Já nevím už. Devať! Zidan. Ah! 9 zidanov. 9 zidanov týždenně. Kola alebo hranolky? Hranolky. $60. A okurka. 69. Okurka. 69 dolarů. Aj, logia, jaké zvrátené, máš myšlenky. Xair, hovor jako ten exploited. A tak nechám rozprávať. Hej, teda jsem to trochu od tebe, jsem slyšel taký ten prízvuk, ten exploitecký. Ale já nevím, za kvělný čas. Zkus to, že? Haha, čauky mňauky, moje jméno je exploited a já vás vítám u dalšího představení módu. Zkus to. Logiak neskusil, Logiak. Já nevím. Já nevím už. Logiak nevě už. Já nevím už. Logiak nevě už rozprávat. Ah, ty kurva. I hate you. I hate you in YouTube. Já to jde na hovno, já mám po dvou stranách vás a nikoho jiného. Jediný pokud můžem padli jste vy dvaja. Sandrita ještě. To dostává ode mě haty. Pizza haty. Pizza haty? Ano. Já ti vidím, jak tam kopeš a slyším u tebe přes dropráky ten zvuk. Ne! Ne! To si děláš ze mě prdel! Proč jako bys dneska jako nedal? To si zo mě robíš ryťku! Normálně takovou velkou obsáhlu prdel! Velkou ryťušu! A je tu McDonald's! Je tu McDonald's! Já chcem hamburger! Je tu hamburger! Je tu Subway! Supergirl! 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 Superpig! Sniper! Hulič trávy! Xairova baba! A opět Supergirl! On zomrel! Spadl, okej. Okay. Xair, jdeme. Hashtag. 2. 1. Jed... Teraz! Je Logiak, je Logiak! Už jsme tu. Jo, je tu s náma Logiak, všichni tu jste. Gambler jsme, teda Gambler. Hele, my jsme všichni vedle sebe, nebo tam to není Logiak. Já tu něco, ale já nejsem s vámi. Bez urážky k tobě a zapomněl jsem ho hodně po slovensku. Chci sam postavit, Logiak, jasná, jasné, chápu, jsem tam, už jsem se zlakol. Jdeme na ty trojice! Je! Já to mám rád, tuto mapu, tato je dobrá. Oh. Na mě až moc dlouhá. Zasa, za, ako se vyrábajou vrhací poušeny? Gunpowder. To, hej. To... Ale musíš mít oný, ten varič těch drog. Já mám poušen, že to je poison, ale musím si vytvořit vrhací, asi to nevypijem. To který chuť to vymyslet, bude. Ty dvere jsou nějaké pokažené. Jsi pokazený. Serem. Pokazené nohy. Děsně ti smrďají nohy. Smrďají. Není možné, jsem si oméval. Jak fakt, jak tchoř. Jak tchopa farba. Jak tchoplíjů jablou. Jak chobot. Fakt, jak tchoř. Dámy a páni, opravdu tady v tom videu nemluvím vůbec, prostě mluvím strašně debilně, ale já prostě nějak ten 10. díl chci udělat slovensky a vy jste se na to strašně natěšili, takže teď tady budu mluvit. I'm Slovakia, to jsem já. Já Slovak. Já občan Slovenské republiky. Já Slovak, ty Maďar. Já rád tyto květy, čo jsou v Minecraftu. Květy alebo květiny. Já kopat toto drevo. Já rád hlína.
Já rád sníh. Ty být velice presvědčivý. Já rád torč, já rád meloun. Já rád chor. Chor dobrý na papání. Vepřok zedlo tchoř, ho? Vepřok zedlo tchoř. Lepší je vepřok koňo zelo. Lepší jako Minecrafták. Vepřok zedlo Minecrafták, bez urážky k Minecraftákovi. I když se na to nedíváš, Minecrafták. I když toto video nepozeráš Minecraftáku. Bez urážky. Měl si vela dobré videa. Bez urážky k Minecraftákovi. Ježíš. Nevím prečo, ale tento díl stojí za velkou chlupatou slovenskou riť. Ty jsou dobré. Takže to bude, to značí něco pozitivné. Si dáváš kričky každý den, co? Ale aké, že jo? Já jsem je viděl na výstavě. Jsem si chtěl koupit jednu, ale drahé jsou. Jedna utekla, věď? Ano, na slobodu. Ten si to hodně dovol, hej, ti na gebulu ti jebe ti na gebulu, nebo čo? Čo si jak, Diliňák? Kaliňák. Čo si jak puberťák? Že si jak Kaliňák. Ježiš. Pane bože, proč tu není? Já chcu ještě jeden diamant. Já toho chcu, já taky toho chcu jak hodně. Co by za to dali to Xairové v Africe? 50 korun. A okurka. Věsneš, čo by si dal ty tady? Okurka. Kysela. What the fuck? A kde jsem nevystřelil ten číp? Ty je celkom fajné. Vypijem poušet. Boha. Čo tu je? Když pojde do tuhého, tak vypijem ten jed. Tady už jsem bol. Já stále zapomínám hovorit po slovensky, takže se vám velice, ale velice ospravedlňujem. Vela se vám ospravedlňujem. Velmi. To je i v češtině. Moc. Hej, jak se slovenštině pově 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech? 333 stříbrných stříkaček stříkace 333. A jak se hovorí strč prs skrk skrk? Tak jisto. Strč prs skrk skrk? Hej. Mindfuck. Kedysi, keď som hovoril s prvým Slovákem, zdravím Polina, tak to vypadalo vlastně nějak takhle. On řekl hej a já vždycky, co hej? Proč ji voláš? Prečo ma voláš? Prečo sa mi smieš? Prečo? Prečo ma uládaš? Prečo ma hatuješ? Hej, nemáte niekto z vás diamant, jeden? Já mám tu, si klidně vidíš. Prosím ťa, pošli mi ho mailom. Cez UPS. Stačí, když si ho vytěžíš sám? Nemám tu žiadny. Už som celú jaskyňu rozkopal. Ne, vole, hele, vidí z těch dveří. Nie. Vidí z těch dveří. A tady máš tam prostě bloky takový, takhle jako mám, takhle já tři, takhle vystouplí, tamhle. No a tady teďko nám střílej. Je, ty máš v rukách šíp. Dělej, teďko jsem nám střelil. Je to nevím, chodí, ty máš v rukách luk. Tady jsem nám střelil šíp. Jo, můžeš podvěst. Ježi, dělej, bože. A co? No dobrý, už mám v ruce ruku. Mám v ruce prázdnou ruku. Dělej. Tam, jak jsem střelil ten šíp, tam si stoupni doprostřed a kopej pod sebe a tam máš diamant. Až tam bude diamant, tak dávej bacha, protože pod tím diamantem už nic není. Aha, tak to je... Ano, tam. Tady vykopej tady ten stone a už tam máš dia. To je riskantné. A bacha, tam už nic není. Já vím. Myslím. A jo. Padlo. Jo, ty moja spolupráce. Děkujem. Já jsem taky skvělý. Ty jsi takový porťák. Já jsem portiac. Jsi takový pontiac, Firebird. Já nevím hovorit po slovensky, já jsem taky kokot. Ty jsi taky portian, Firebird. Já jsem zabiják, mám kila. Ne, nemám kila, chcem mít kila. Okej, ještě si vrím šípy. Stick. Of truth. Hovadzina. Já jsem ztratil pěrka do prdele. Ne, do prdele pěrko. Ztratil si pěrko. Pěrko do prdele. Zhor v pekle. Zhor. Okej, takže. Musím mi zabít, dávám si achievement. Achievement u acep tebe. Dobré. Bože, potřebujem pírka. Do pír dole. Prdelky.
Tento díl je úplně o Riti. Spíš se těším, až budem robit díl, kde budem hovorit jako taky malé retardované děcko. A teraz ty komentáře. Oh, jsem si retardované děcko, dislike! A budu to psát retardované děcka. Retardované. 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 To si úplný retardované. Ty jsi takový debil, však to ani benzín nemá v nádrží. Já, ja, shitting motherfucking king, vole, holobiling, vole, jak se jmenuje ten váš prezident? Kiska. Zeman. To máš, to jsou vaše sračky. Paprika. To jsou vaše sračky. Paprika, hej, tady nějaká paprika. Hej, chci sníst, můžu, prosím. Dělej x za jede zomry, tak my si dáme samotnou hru s tím zlogem. Okej, okay. Když jsi měl se mnou samou, tak teda jste s ním. Kde jsi logiak? Teď. Jsme tu? Jo, jsme tu, super. Mm-hmm. Nejhorší... Počkej, to je nějaká úplně klasická arena, ne? Logi, jak jsme vedle sebe tamhle? Ahoj. Čau. Bože, tento díl budu muset sestřihávat úplně všechno, tam budu muset dát, to je jedno. Budu tam dát, musím si vzpomenout, že tam jenom musím vystřihnout ty scény, kde tam čekáme na to lobby. A to, že... Tam mám dát ten náhled toho videa, co jsem tady komentoval. Jaký video jsem vůbec komentoval, nevím, co tam mám dát? Čeho jsem se teď dělal prdel? Vím. Z toho... Z čeho to bylo? Tomáš. Ne, z toho serveru Hamači, ne? Jo, vole, z toho Hamači serveru, vole, kočičák. Je tady se mnou kočičák, zatancujte. Kočičák. A potom tam mačkal shift, lagovalo se mu to, pak mu tam vyskočilo, že to zmáčku moc hodně krát. Hova do jednoho usne. Netrafí loma. Vy teraz hráte spolu? Mhm. No. To máte fajné. Bez těba. To vám přeju. To máš jedno. To vám přeju. To máš jedno. Ty jsi ještě stále nevyhrál. Já se nemůžu vůbec trefit. Ty vole, to jsou lakeři, tohle to všechno. Jsou čicary. Hele, ty míříš na tamtoho, jak se tam staví do toho prostředka, nebo co? Já? No. Nie. Jenom asi vidí tebe nebo mě, že na mě vůbec nekouká, ale schovává se furt. Ne, to si děláš srandu. Ale tamhle to musí spadnout z toho stromu, hele, tamhle, spadni. Já jsem úplně v řidi už, jsem to skurvil celý. Ale hele, můžu si tu něco vycraftit, takže mám dřevo, ano, mám dřevo. Vycraftíme si crafting table a z crafting tableu si vycraftíme šíp. Pontiaka. Ano, pontiaca, jakoby jeden nestačil. Tento díl stojí fakt úplně za nic. Podle mě. Já zapomínám hovorit po slovensky. Podle pontiaka. Tento díl je taky pofiderný. Jsi pofiderný. Naša pošta je pofiderná. Pofiderný člověk, to je česká. Pofiderný člověk som já pofiderný, si ty pofiderný, my jsme pofiderní člověci. Ľudia, člověci. Tak je pofiderný slovo. Bože, ty furt hraješ tam tu jednu arenu? Hej, s tím sráčom. Bože, já tam toho nemůžu zabít. Ježiš, já jsem se... Tam to musí umřít. Nevím hrát. Radši si s ním svůj cake. Cake na stavu. Šezikake. Hej, Trevo, jak se tam staví, dělej, Trevo. Dogi, jak asi ho vidíš teda. Ty mě nevidíš, ale já jo. Já mu vlastně nemůžu odepsat ze Skywarsu. Jaký butterfly. Tento díl je taky pofiderný celém. Celofán.
pán. Triangle. Nejslabší má triangle, nebo poslední má triangle, nebo jak to je. Kdo je posrán, tak ten má triangle. Tento díl možná bude kratší, protože ho se, tento díl možná bude trochu kratší, lebo ho sestrihám hodně. Budem se snažit. Hodně moc. Ach, můj penis. Tak hodně to bude sestrihaný. Tak krátké to video. Tak krátké to video bude. Bože. Joke? Hele, nestaví se k tobě, ne, nestaví. No tak, to je zákon schválnosti. Všetky šípy mu poberem. Ale já si vlastně můžu udělat další šíp, kdybych měl dřevo, který je tady. A dobrý, to stačí tohle. Hej, to, čo se tak pomalý healy v tomto Minecraftě, to je za sračko jedný server. Minecraft. Hej, lagy jak svině, vystrlím a nic se neděje. Minecraft. A jenom mě chce trefit čípem, chce mi ho narvat přímo do prdele. To máš fajné, to ti zavidím. Ale já to slyším dvakrát sebe, nebo aspoň když dělám tyhle ty zvuky. Ano, tento díl je úplně pofiderný. Nevidím na to moc dobré ohlasy. A snad se vám toto video bude líbit a pokud hej, zanechte like. A pokud nie, tak ho tiež zanechte. A keď dáte dislike, tak to znamená, jako kdybyste napísali, som největší piča. Takže kdo dá dislike, je největší piča. Komu se to video nelíbilo, dejte like. A komu se to video nelíbilo, dejte taky like. A kdo si myslí, že je největší piča, tak dejte dislike. Hovorím to jen proto, protože keď vím, že ten dislike dáte, a nenapíšete do komentářů, že jsem ta píča já, tak vím, že to video jste nepozerali a dali jste ho jenom z hejtu. Automaticky sem porty a dáte dislike. A pokud dáte dislike, protože se vám video nelíbilo, tak napište do komentářů porty, dávám dislike, protože jsi píča ty. A budu to chápat. Ty nevádaš tomu, vulgární. Stejně to furt, hele, oni jsou vulgární, furt, já to dneska, ta máliš už je zkažená, ať už je to úplně jedno. Už to zkažený. Jako staré meso pokazené. Ano, jsem mě vystřílej šípy. Nezdaň, na co šípy vystřílej, ty hajzel. Dobr. Mířím na něj, úplně soustředěně. Já si normálně věř... No to! Ty vole! Do pr... Ty vole, já si na to Rýč. Do řiti! Yes. Já to nemám, já to prostě musím ukončit. Ta slovenština, plus to neumění hrát, ty vole, plus ta úžasná nálada. To je taková nádherná kombinace, že bych se na všechno nejradši vysral. To bolí. Shit! Pokoj. Dodatok. To prdeliš, jak jsme od toho doge byli. A za lak na vlasy. Už to ukončím. Můžu? Můžem? Jo. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like a pokud ne, dejte klidně dislike, mě to vadit nebude, protože jsem nasraný jak hovado. Tento díl úplně mě z toho bolela hlava, natáčel jsem to, strašně námaha to byla veliká, jak jste mohli vidět, úplně strašně mega velká námaha, už se těším, až to budu střihat, už se těším úplně na všechno, ale když to sestříhám, tak už úplně vím, že to bude stát za. Takže já se s váma loučím a čau. Čau. Čau.